Koukej, koukej, Honko, tady kolem toho topolu. Vidíš, jak je štíhle, jo, tady jak stojí. Tak takhle kolem se mě jezdil. Na tvoje poslední narozeniny šestý, šest kruhů jsem kolem něj udělal, jo. A poslal jsem ti krásný dárky, taky. Tak to je on, ten topol, jo. Aby si viděla, jaký je ještě, když má ty zlatý listí, jo. La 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 la, mladý je, krásný. Jako ty snad, musím se zeptat, kolik mu je vlastně let, jo. Tak když kolem něj běžím, tak na tebe myslím, jo. Tak doufám, že až bude silnej, tak tady taky budeš, jo. La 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 la, aspoň se přijedem sem podívat spolu na prázdniny, jo. OK, protože já taky mám strašnou chuť být někde v Krkonoších, nebo někde v České Lípě, nebo tam někde, jo. V krajině svýho dětství, jo. Abych ti byl nablízku, jo. Tady je sice krásně, no ale přece jenom doma je doma, jo. To jako už chápu, jo. Tak zatím, jo. Těším se na tebe. Pa, pa. Topole, řekni Johance, ahoj. Zašustí pořádně. Zašustí na pozdravení, jak to uděláme. Takhle dáme ti to až na ty lístky. Trrr, halo, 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 Johanko, já jsem ten topol tady u jezera. A já tě pozdravuju. Těším se na tebe. Pšš, ahoj, ahoj.